count of it. A jsme moc rádi, že jste přišli v takovémhle hojném počtu. Ještě jednou ahoj! A začínáme právě teď! Dáme si řekněme 10 zahřívacích minut. Pouhých 10 zahřívacích minut. Abychom začali na čas. Přesně ve 20 hodin, tak jak bylo slíbeno, vystoupí na tomhle pódiu s největšími hity. Se svými největšími hity. Muzikant, skvělý zpěvák a jazzman Michal David. Bom, digi, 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 bom, digi, bom.